Ahoj děti, strana nadepsaná z jedna je zakončena pátým cvičením. A opět je to cvičení, které zvládáte samostatně. Prosím, nezapomeňte přečíst zadání, přerušit video, samostatně vypracovat, vrátit se, porovnáme řešení a přidáme ještě interaktivní cvičení. Prosím, dejte se do práce. Děkuji. Připomenu, jaké bylo zadání. Říkej, přečti a dej do oválu nebo taky označ. Tak, říkám, co je tady na obrázku? Zelí. Nabídka, slabik, zelí. Začínáme. Z. Ze. Dále. Zajíc, zajíc, za. Zámek, zámek. Pozor, ne zamek, ale zámek. Zima, zima, zi. Pro jistotu ještě. Tahle ta kontrola. Tak, zelí, ze, zajít, za, zámek. Za, Zá, zima, zi. Výborně. A interaktivní cvičení. Poslouchejte. Televize. Aha, rozdělte na slabiky. První slabika, barvička do ruky. Televize, te. Ježek. Ježek je. Nula. Aha. Nula, nu. Veka. Veka V. Ve. Nevěsta. Nevěsta ne. Lupa. Lupa lu. Výborně. A pustíme se ještě do dalšího. Co pak to tady máme? Mm -hmm. Jakou slabikou začíná, a už mi nadiktujte, jaký je motýl a jaká kytička. A přiletí na E. Ano, složili jsme slabiku Z, a to je první slabika ve slově ZELÍ. Slovo slabika písmena. Už slyším. A slyším krátce. Za zajíc. Mhm. Uh -huh. A slyším to dlouze. Zámek. Za. Zima. Zima. Aha. Diktujete veverka ve. Děkuji za nápovědu. Vařečky va. Nevěsta ne. Nula, nu. A teď jsem zvědav. Teď jsem zvědavý, kdo si tohle vzpomene. Já na vlaštovka. Mm -mm. Jiříčka ji. Motýl j přiletí na krátké i. Ji, Jiříčka. Dobrý, tak to by stačilo. Já si myslím, že jste zvládli Toto náročné cvičení.